Ty pořádáš nebo organizuješ takovou charitu zajímavou, protože pomáháš jednomu chlapci v tém rodném městě Lučenec, se jmenuje to město? V Lučenci jsem se narodil, ale žil jsem vo Filakově od narodění, takže... A ten kluk má nějaké postižení nebo nějaký zdravotní problém, nemůže chodit, nemůže ani stát a ty mu pomáháš. A teď se připojili i fanoušci a řekli, za každý gol, který Bohemka dá Baníku Ostrava, 15 000 korun. Presně. A za čisté konto, které ty udržíš v zápase s Baníkem, 15 000 korun. Čisté konto si neudržel a gol jste nedali žádný. Tak jak se to bude řešit teď? Kdo to zaplatí? To mě zajímá, kdo to zaplatí? Baník, Ostrava. Že jo? No jistě. Tak ten případ se mi dostal, vlastně viděl jsem video a já jsem, už minulý rok jsme usporiadali něco podobné s Patrikom Hrošovským, s kterým se poznáme z Nároďaku a vydražili jsme jeho dres a plus bol predaj náramkov s heslom Step by Step. Tam sme pomáhali detskej onkológii v Banskej Bystrici, Svetielko nádeje, a tento rok som chcel, aby to zostalo v tom meste, kde som vyrastal, pretože tam usporiadávame už tretí ročník aj turnaja fotbalového, mm-hmm. ale aj nejakej takej motivačno-zdieľovacej besedy pre deti. A tento rok som chcel, aby sme pomohli niekomu z daného mesta. Som bol až veľmi príjemne prekvapený, ako sa to chytilo, a veľmi vďačný našim fanúšikom klubu, a vyriešilo sa to tak, neudržal som čisté konto, ani sme nevyhrali, ani sme nedali žiadny gól, ale klobúk dole pred gestom a našimi fanúšikmi, že prispeli 30 000 korún na... I tak, jo, i tak. Hezky.